Svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Jedenáct učedníků odešlo do Galileje nahoru, kam jim Ježíš určil. Uviděli ho a klaněli se mu. Někteří však měli pochybnosti. Ježíš k ním přistoupil a promluvil. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy, získejte za učedníky všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Že milé děti, milé sestry, bratři, jak už zaznělo na začátku, prožíváme dnes slavnost na nebevstoupení Páně. A liturgické texty, které jsme právě slyšeli, tak jsou těmi, které nás také vtahují do těch událostí, které se před 2000 lety staly a které jsou i dnes stále pro nás aktuální a náš život z toho také pochopitelně vychází. To, co se odehrálo, tak byla veliká událost. Ježíšův život je zakončen právě jeho smrtí a zmrtvýchvstáním a potom po 40 dnů se svým učedníkům ukazoval, rozmlouval s nimi a zanechával jim to, co mu nejvíce leželo na srdci. Toužil, aby učedníci pochopili, že smysl a úkol jeho poslání bylo, aby plnil vůli nebeského Otce a aby ji přinesl sem na tento zem, na tuto zem, pro nás, pro lidi. Abychom i my jako lidé nalezli nový vztah k Bohu, abychom i my pochopili, jaký je vztah mezi námi a Bohem a mezi námi navzájem. A tak můžeme říci, že po těch 40 dnech Ježíš odchází a tím je zakončena také jeho, můžeme říci, velikonoční událost a je zakončeno také jeho fyzické působení na této zemi. Potom sesílá svého svatého ducha a tuto slavnost budeme slavit také za týden. Můžeme říci, že to jsou počátky církve a můžeme říci také, že je to předání vedení toho celého společenství z toho, že nejprve ho vedl a formoval samotný Kristus a v tuto chvíli již nechává to společenství jeho následovníků tomu prvotnímu společenství apoštolů, kteří se nechávají vést Duchem Svatým a začíná jeho působení na této zemi. A tak, milé sestry a bratři, v tu poslední chvíli Ježíš říká svým učedníkům, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Ježíš Kristus je tedy tím nejmocnějším. Ačkoliv se nám zdá, že mnoho lidí na této zemi v různých úkolech a úřadech, jak můžeme říci politických nebo ekonomických a jakých ještě možná dalších, mají pocit, že mají moc a čím víc si to myslí, tím jsou směšnější. Můžeme to vidět i u mnoha diktátorů.
měli pocit, že vládnou nad národy, že vládnou nad mnoha lidmi, že zkrátka na jejich slovo mohou umírat miliony lidí. A přesto i tito, kteří měli pocit, že jsou mocní, se stali ničím a stali se ostudou lidstva a jejich odkaz často je bolestný až do našich dnů. Jaká je tedy opravdová boží moc nad tímto světem? Je to přesný opak a je to, můžeme říci, příklad, který pán Ježíš dal při poslední večeři. Kdo chce být mezi vámi první, kdo chce být mezi vámi mocný, ať je služebníkem všech. Vzal si zástěru a začal svým učedníkům umývat nohy. Jak silná je moc boží, jak silná je moc lásky, která k nám promlouvá z evangelií a z životního příběhu Ježíše Krista. Kolik právě lidí, kteří přijalo víru a přijalo Krista do svého srdce, se stalo opravdu mocnými. Jako byl svatý František z Asízy, jako byla matka Tereza, jako bylo spoustu dalších svědců, kteří ukázali, že jejich moc není ta světská, ale je to moc duchovní, moc lásky, moc přátelství s Bohem. A to je opravdové poselství Ježíše Krista, který přichází proto, aby nás osvobodil. Říká učedníkům, jděte do celého světa a získávejte mi učedníky. Ne proto, aby vznikla církev silná a mocná, ale proto, aby co největší počet lidí zakusil boží blízkost, boží lásku a boží milosrdenství. Kdo se opravdu setkal s Bohem, s Ježíšem Kristem, tak zakusil jeho mocné působení. A my jako kněží, a vy určitě jste také byli toho svědky, v mnoha událostech, kdy člověk byl třeba na sklonku svého života a v tu chvíli už nepotřebuje utěšovat a říkat, že to bude dobrý, nepotřebuje možná ani nejdražší péči a léky tohoto světa. Potřebuje zakusit boží lásku a boží milosrdenství. A právě tehdy, najednou i v těžké situaci, třeba závěru života, najednou ve tváři člověka se vykouzlí jakýsi úsměv, jakýsi pokoj, který může dát jenom Bůh. A to je tedy smysl, proč Ježíš chce, běžte do celého světa a získávejte mi za učedníky. A my jsme vlastně těmi, kteří také dostali tuto zprávu. Docela slušně daleko od svaté země, jak časově, tak geograficky. I my lidé druhého tisíciletí můžeme říci, poznali jsme Boha, jak nám ho představil pán Ježíš a zakusili jsme jeho lásku. Potom říká pán Ježíš, křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Ten, kdo přijme křest, tak víceméně se mysticky spojí s tím mystickým tělem Ježíše Krista. Kromě toho tedy, že člověk dostane do srdce boží lásku a boží milosrdenství a odpuštění všech hříchů, když je přítelem s Bohem, tak ještě navíc je pozván, aby vytvářel společenství. To, co také mnohdy dělá dnešní společnost, je individualismus, roztříštění společnosti. A víme, co působí samota, když je člověk sám. Člověk, když je sám a necítí vztahy s lidmi blízkými nebo s kýmkoliv, tak zkrátka prožívá to jako konec svého života, jako peklo. Samota je určitá tvář pekla. Protože když člověk nemá vztahy, není schopen je vytvářet, tak pochopitelně zůstává sám. A pán Ježíš tím, že vytváří svoji církev, tak chce podpořit, aby člověk se učil těm vztahům lásky. Je to dokonce jedno ze dvou nejdůležitějších Ježíšových přikázání. Miluj Boha celým svým srdcem, celou svoji duší a celou svoji myslí a miluj bližního svého jako sám sebe. Je to v DNA naší víry. Být těmi, kteří vytvářejí síť vztahů,
kteří stále znovu a znovu začínají, abychom dokázali na úrovni našich rodin, našich společenství, církve, tam, kde člověk pracuje, tam, kde se nachází, aby byl schopen vytvářet společenství. A to byl Ježíšův sen a to je počátek Božího království. V pátek jsem měl náboženství s menšími dětmi v Sopotnici a říkám, děcka, chtěli byste bydlet v království? Teď si takhle ty oči se jim rozářily, to by se nám líbilo. To by se nám líbilo. Říkám, děcka, ale my jsme v království, které založil Ježíš Kristus. Království Boží, které je v srdcích lidí, kteří mají lásku k Bohu a lásku k bližnímu. Kousek Božího království už je v nás. A jak říkala Edith Steinová, židovská filozofka, která konvertovala ke křesťanství a zemřela mučednickou smrtí v koncentračním táboře, tak říkala svým bližním, člověk může opravdově milovat a být opravdu svobodný i v prázdné cele za zamčenými dveřmi. Člověk může prožívat Boží lásku, Boží přátelství i vnitřní svobodu, kousek Božího království i uprostřed pronásledování a těžkostí tohoto světa. A tak, milé sestry, bratři, církev, ve které žijeme, společenství, které vytváříme jak na úrovni farnosti, tak i v našich rodinách, tak má jediný smysl a jediný cíl naplnit tento Ježíšův odkaz a pokusit se také tu radost, kterou jsme přijali, předávat lidem, kteří jsou okolo nás. Tak, pro vás, pro děti, já si myslím, že jste pozorně poslouchali a možná jste také slyšeli to, co jsem říkal, že pán Ježíš při svém odchodu na konci svého pozemského života dává svým učedníkům přikázání, aby zkrátka žili ve vzájemné lásce. Ale může se někdy stát, že se nám to úplně nedaří, že v srdci nemáme Boží království. Takhle jednou se stalo, že byli dva kluci před kostelem a ten jeden, jmenoval se Jirka, tam tak trochu naštvaný korzoval před těmi vstupními dveřmi a ten druhý mu říká, proč nejdeš dovnitř? Říká, já nemůžu, protože pán Ježíš říká, jestliže se nejdřív neusmíříš se svým bratrem, nemůžeš slavit mši svatou, nemůžeš být v kostele. On říká, a proč jsi naštvaný, proč nechceš odpustit? Protože mám bratra a můj bratr mi bere hračky, furt myslí jenom na sebe a my se hádáme a já jsem na něho naštvaný. Takže dokud toho nebude litovat, dokud se mi neumluví, tak já s ním nebudu mluvit. Ale nemůžu do kostela. A ten jeho kamarád Petr byl trošku vzdělanější ve víře a říká, víš co, běž dovnitř do kostela a tam uvidíš kříž. Vidíte tady děcka kříže? Já bych teďka nejradši vám dal 2 minuty, abyste spočítali všechny kříže v kostele. Tady jich je docela dost. Tak, já už jsem to na začátku mše svaté zkontroloval, že jich tady je hodně. A vy víte, že když člověk kdekoliv chodí, třeba i před kostelem, na farní zahradě, mezi polema, všude možně, u vás doma, možná i vaši přátelé mají křížek na krku, tak říká ten Petr Jirkovi, běž do kostela a tam uvidíš kříž. A uslyšíš ta slova Ježíšova, který říká, jděte do celého světa, hlásejte evangelium a na konci, jak jsme to slyšeli také dnes, je řečeno, já budu s vámi až do konce světa. A Ježíš neříká, jestli budete hodný, budu s vámi. Jestli mě budete poslouchat, budu s vámi. Ježíš slíbil svým učedníkům, že zkrátka s nimi bude. A pochopitelně, jako odpověď lásky, člověk chce žít dobře. A tak ten Jirka vstoupil do kostela a s Petrem ještě chvilku povídali. A ten Petr mu říká, víš co, tvůj bratr možná teďka zkrátka na to nemá. Je trochu sobec, myslí na sebe a kdybys měl čekat, až se usmíříte, tak to by mohlo také chvilku trvat.
Vem si příklad z Ježíše Krista na kříži. On je ten, který nás miloval ještě v době, kdy jsme byli hříšníky. On nám odpustil. On zkrátka naopak chce být mezi hříšníky, mezi námi slabými, aby nám dal sílu právě, když na to nemáme. Když někdy v srdci máme hněv, když myslíme na sebe, když máme v sobě někdy nenávist. Tak naopak právě tehdy Ježíš přichází a chce nám také pomoci. Proto říká, já jsem s vámi až do konce světa. Takže děcka, chci vám popřát, abyste vždycky, když uvidíte nějaký kříž, tak si na to vzpomeňte, že Ježíš chce být v našem srdci, i když se nám nedaří, i když máme někdy tak trochu problémy i s těmi druhými. A právě tady člověk může načerpat sílu k tomu, aby možná šel a s tím druhým se usmířil, pomohl mu ukázat nějakou cestu. Bůh tedy je s námi a doprovází nás, tak jak jsme to slyšeli i dnes v evangeliu.